Takže já vás tady vítám ve jménu Pána Ježíše Krista. Jsem ráda, že jsme tady na tomto místě. A vítám tady Pána mezi námi, protože Boží slovo říká, že jsou dva nebo tři v jeho jménu, on je uprostřed nich. Bůh je tady, tak já chci přivítat Pána, protože to není o nás, ale je to všechno o Bohu. Cokoliv děláš, tvým motivem má být Bůh. A Bůh má být na prvním místě, má to být proto, aby si oslavil Boha. A dneska mě Pán připomněl jedno slovo, které mě dal, když začala církev Živá voda. A já jsem v té době prostě měla nelehké okolnosti, ale Bůh prostě vždycky, když jsou těžké okolnosti, tak on chce, aby jsme se přes ty okolnosti prostě dali dál, aby jsme chodili ve víře a o tom to je. A já jsem nevěděla, co mám dělat dál, protože Pán mě dával na srdce, že prostě chce, aby vznikla církev Živá voda. A zrovna jsem byla, měla takové okolnosti a byla mezi lidma, kteří prostě tomu nevěřili, že je to Boží vůle. Ale Duch Svatý prostě mi to dával na srdce. A když vám Duch Svatý něco dává na srdce, já vám chci říct, to víte, že opravdu je to Bůh. Vždycky rozeznáš, že je to Bůh, že ti to dosvědčuje Duch Svatý. Pokud máš prostě ve svém srdci jistotu, protože Bůh dává tu jistotu do tvého srdce, je to opravdu Duch Svatý. A já jsem se cítila taková rozpolcená, protože jsem na jednu stranu vnímala, že Pán mě prostě do toho uvádí do těch věcí, ale na druhou stranu byly ty okolnosti. Ale Pán říká, dej se díla, že mám vyjít do nových věcí, do nových začátků. A Bůh potvrzuje vlastně svoje věci skrze slovo. Když bude mluvit k tobě, bude mluvit skrze slovo, protože Jan 1. kapitola 1. verš je napsáno, na počátku bylo slovo a to slovo bylo u Boha a to slovo bylo Bůh. Takže Bůh je to slovo. A Bůh, když něco dělá, ti to potvrzuje skrze slovo, protože to je On. Pokud máš udělat nějakou věc, nějaké rozhodnutí, dostane slovo. Protože Bůh je to slovo, On potvrzuje tu věc skrze své slovo. A mě tenkrát dal slovo, které mě připomněl. A já bych to chtěla dneska s vámi sdílet, když jsem opravdu zkoumala, jestli mám do těch věcí jít nebo ne, tak mě dal toto slovo, je to Ageus, 2. kapitola, 4. verš, od 4. verše, budeme to tady číst, haleluja. Já jsem si to připomněla dneska, protože než jsme začali vlastně zhromaždění, tak jsme šli ven a dávali jsme pozvánky lidem, protože věřím, že musíme jít ven, aby lidé slyšeli slovo, protože apoštolové, kteří šli ven, oni kázali slovo a pak jim Bůh přidával lidi, 3000 lidí, takže musíš jít, musíš kázat slovo a Bůh se přidá ke slovu, protože On se přidá ke svému slovu, takže když ty kážeš, když mluvíš, tak Bůh se k tomu přidá. Haleluja, takže On mi řekl, ten jeden člověk, kdo jsme, tak jsem mu říkala, kdo jsme, a on říkal, vy jste noví, já říkám, nejsme noví. A Pán mi připomněl tento verš, že mi ho dal, když jsem začala toto dílo, to z Agea 2. kapitola, o 4. verše. Buď rozhodný Zerubábeli, je věru Hospodinu, buď rozhodný velekněz Jošuo, synu Josadeku, buď rozhodný všechen jde země, je věru Hospodinu. Dejte se do díla, neboť jsem s vámi, je věru Hospodina zástupu podle slova, kterým jsem se vám zavázal, když jste vyšli z Egypta. Můj duch stojí uprostřed vás, nebojte se. Takže toto slovo mě Pán dává, toto zaslíbení ze svého slova. A my, když jsme začali vlastně církev, byli jsme tři, takže nebylo to velké množství lidí, ale Bohu je to jedno, kolik je to lidí, a my víme, že Boží slovo říká, že jsou dva nebo tři v jeho jménu, on je uprostřed nich. Amen. Takže prostě Pán nám dal toto slovo, dal na potvrzení, že je to jeho dílo. Haleluja, že se máme dát do tohle dílo. Takže jsme měli slovo.
že už jenom prostě bylo na to, aby vyšla na základě tohohle slova. Aby to ale bylo málo, prostě Bůh si použil lidi, kteří mě psali a říkají, ano, dej se dodělat, protože to je Boží dílo. Ale byli i takoví, kteří říkali, ne, to tak není, to nepůjde. Ale když Bůh vám osobně mluví a dávám k vám slovo osobně, aby to vidíte ve svém srdci, nenechte si to vzít. A opravdu vstupte do těch věcí. Nemůžu vám říct, je to od roku 2011, že to bylo jednoduché, museli jsme si projít různým úskalím. A dneska jsem si tak promítala, co všechno se stalo od roku 2011. Aleluja. A vím, že byli tady lidi, pak odešli lidi a prostě různý věci se děly. Ale vím jednu věc, dokoliv jsem přišel, jeho život nezůstal stejně, ať už je, kdekoliv je, tak prostě své pomoce to přineslo a já to jako člověk nevidím, ale Bůh ještě ví, jaké ovoce to přinese. Včera jsem poslouchala jedno kázání o tom, že máme být doma v Božím slově a moc mě to požehnalo i v tom, protože Pán mluvil skrze to kázání ke mně, že když vlastně je rolník a vlastně když pracuje a zasívá to semeno, tak vlastně to není vidět. Je nejdříve půdá, není to vidět a je to nějakou dobu, než to semeno vlastně začne klíčit a růst. Tak říkám, Pane, úplně vnímám, že přichází ta doba, kdy jsme zaseli prostě všechno za ty roky, ať jsme byli kdekoliv, ať jsme sloužili kdekoliv, jako církev, jako jednotlivci, jako já, jako jednotlivec, protože jezdím různě a Pán si mě používá různě. Byla jsem v různých městech, v Uherském Hradišti, v Jarošově, teď jsem nedávno viděla, že v Jarošově vznikla církev, díky Bohu za to, já vím, že jsem se tam taky modlila za ten kraj. Četem Anglie, Jevičko, pak jsem navštívila Mohelnici, navštívila jsem Zábřeh na Moravě, teď jsem byla ve Šturovu, byla jsem v Mužli, byla jsem prostě v Karviné, sloužila jsem v Detmarovici, prostě sloužila jsem v Velkých Opatovicích, v Šebetově a tak v tom okolí, prostě všude, kde jsem byla. Boží slovo říká, že když už jenom vstoupíme na to území je naše. To znamená, to území už patří Bohu. A už je na něm prostě, co dál bude, ale slovo je zasetý. Je zasetá prostě úroda. A pak přijde ten čas a vykvete ta úroda, nebo prostě to semeno sklíčí. Takže se neboj, co kdy Bůh prostě skrze tvůj život dělal a ty si dělal poslušností, jeho, co ti řekl, to přinese úrodu ve správný čas. A úžasný je, že poslední dobou prostě Pán si používá lidi, který mě říká, že přichází průlom, haleluja, do mého života i do Božího díla, který Bůh skrze mě činí a Bůh mě dává nové a nové nápady, které mám dělat. Amen. A tak to je, když vlastně necháváš jeho ducha, Ducha svatého, aby ti vedl, haleluja, tak on tě bude vést, protože Duch svatý jediný nedělá chyby. A Duch svatý je ten, který opravdu tě vede dokonale Boží vůli. Takže čím dřív začneš budovat vztah s Duchem svatým, tím dřív budeš kráčit prostě Boží dokonalé vůli. A když je to Duch svatý, neuděláš žádnou chybu. Pokud to není Duch svatý, děláš chyby. Pak to není Duch svatý a je to tvoje tělo. Ale my máme prostě takovou milost, že když uděláme chybu, můžeme ji vyznat a prostě vrátit se Bohu a říct, Bože, odpust mi, očisti mě svou svatou krví, dělala jsem si to, nebo dělala podle své vlastní vůle, ale teď se rozhoduji, že budu následovat tebe a Božího ducha. Dokonce Boží slovo říká, když se podíváme do Římanům 8. kapitoly, ale já pro někoho to je, který to má slyšet, takže Římanům vlastně 8. kapitola, 8. verš. Ti, kdo žijí jen z vlastních sil, nemohou se líbit Bohu. Vy však nejste živi ze své síly, ale z mocí ducha, jestliže ve váš Boží duch přebývá. Takže ty nemáš z vlastních sil, ty nejsi živen z vlastních sil. To znamená, když jsi přijal Pána Ježíše do svého srdce, ty nemáš vlastní sílu, ale z mocí ducha. Boží slovo říká, že tento duch, Duch svatý v tobě přebývá. To znamená, každý z nás, který přijme Pána Ježíše ve svého srdce, má Ducha svatého v sobě, říká Efeským první kapitola, že jsme dostali
vlastně závdanem Ducha Svatého, jako byče, jsme zapečetění, že patříme Bohu skrze Ducha Svatého, který nám byl dán. Takže Boží slovo to potvrzuje, takže Duch Svatý žije v nás. To mě i ve mně žije Duch Svatý, to znamená, ty nemáš žít vlastní sil, nemáš jít po své vlastní cestě, ale máš prostě nechat Ducha Svatého, aby Duch Svatý tě vedl. Už jsi udělal někdy, že bys řekl Duchu Svatý, já ti dávám tento den, veď mě Duchu Svatý, dobré ráno Duchu Svatý, ty mě ved, co ty chceš, abych udělal prostě tento den, ukaž mi, co mám dělat tento den, kde mám být, s kým mám mluvit, ukaž mi Ježíše, ukaž mi Otce, Duchu Svatý, dávám ti prostor. Co ty chceš, abych dneska udělal nebo udělala, pokud budeš mluvit s Duchem Svatým a necháš mi prostor, Duch Svatý tě povede. Duchu Svatý, já tě chci poznávat, jaký jsi. Duch Svatý, my víme, že je patří té trojici, že je Otec, Syn a Duch Svatý. Duch Svatý je Bůh. Bůh je Bůh Otec, Bůh je Ježíš Kristus, ale Bůh je i Duch Svatý. Nemůžeš vyčlenit jenom Otce a Ježíše a nechat Ducha Svatého. A to je ten problém, kdy lidé, když nechají Bohem Ducha Svatého, pak si žijou z vlastní síl. To říká i Boží slovo. Dokonce Boží slovo říká, když se podíváme do Římanů 8. kapitoly 6. verš, dát se vést sobecným znamená smrt a dát se vést duchem je život a pokoj. Takže když žiješ z vlastní síly, žiješ pro sebe, jako sobec. Ale pokud se necháš vést duchem svatým, přichází život a pokoj. To ti potvrzuje, když jsi veden Duchem Svatým, je ten život v tobě. Lidé začnou v tobě chodit a říkat, ty máš něco, co já nemám. Ty máš ten život, ty máš tu smělost, ty máš tu odvahu, ty máš něco, co já nemám. Proč? Protože to je Duch Svatý, který je v tobě. A když jsi veden Duch Svatý, nemyslí si, lidé to vidí. Oni za tebou chtějí chodit. A chodí za tebou a říká, ty máš ten život. Ano, to je Duch Svatý. Ale pokud se soustředíš na sebe, to znamená, děláš si vlastně věci pro sebe, máš špatný motiv vlastně jenom proto, aby ty si měl, no a žiješ z vlastní síly, ale necháš prostě Boha, aby jednal v tvým životě, no tak pak to znamená smrt, to znamená duchovní smrt. Nemyslím teď, že si fyzicky hned zemřeš, díky Bohu, že to tak není, ale duchovní smrt nepřináší to život. A já si myslím, že hodně smrti máme teď kolem sebe, když se podíváš, lidi žijou v hříchu. A Boží slovo říká, že mzdou hříchu je smrt. Takže pokud ty žiješ hříchem, přináší to smrt a jsi jako ten člověk prostě ve světě. Je mě to líto, ale je to prostě tak. Ale když se necháš vést Duchem Svatým, pak neuděláš chybu, pak prostě děláš přesně to, co máš a přináší to život a pokoj. Lidé kolem tebe musí vidět prostě ten život a pokoj, jak jsem dneska mluvila na ulici a kázala jsem evangelium, vnímala jsem život. Vnímala jsem prostě ten pokoj, který vycházel ze mě a lidé to vnímali. Kolem tebe, nemyslí si, ať pro tvoje oči to vypadá jak chce, všude, kde ty přijdeš, přijde život, protože s tebou chodí kdo? Duch Svatý. Ale ty, když nenecháš Ducha Svatého, aby prostě Duch Svatý skrze tvůj život prostě jednal, no tak on pak nemá prostor. On sice v tobě žije, ale neřídí tvůj život a to je problém. Protože Bůh ti dal Ducha Svatého, aby tě provedl tento životem. Duch Svatý ti pomůže přes tě všechny těžkosti a překážky. Mě někteří lidé říkali, já nechápu prostě, jak ty to můžeš všechno projít, tyto těžkosti. Proč? Protože mám Ducha Svatého, mám jeho vedení. Nechávám Ducha Svatého, aby prostě mě vedl. Nedávno prostě se mnou omluvili nájemní smlouvu a rozhodli, že mě vyhodí z bytu. Ale Bůh to nedopustil. Duch Svatý mi dal moudrost prostě, co mám udělat a on mi pomohl. Takže Bůh přichází ve správný čas a ve správnou dobu, aby lidé, kteří chodili za mnou, říkali, když ty žiješ s Bohem, proč ti Bůh nepomůže? Ale Bůh nepomáhal, ale on ví, kde je ten správný čas a on se pak oslaví. Teď můžu říct, že jsem nepřišla obyt a že vlastně jsem v tom dál. Amen, žiju v něm dál. A pokud Bůh bude chtít, aby byla v tom bytě, tak mě budu. A nikdo mě prostě nemůže dát pryč. Ale já pokud Bůh
tam budu, protože jsem Boží dítě a Bůh má pro mě to nejlepší. Takže Duch Svatý tě povede, Duch Svatý tě převezme, anebo převezme kontrolu nad každou tvou těžkostí. Neboj se, ať tvá situace je jakákoliv, ale já odmah se důvěřovat Bohu, protože pokud nedůvěřuješ Bohu, tak co se stává s tebe, nepřítel Boží? A já si myslím, že když přijmeme Pana Ježíše do svého srdce, že nechceš být Božím nepřítelem, nebo jo? Já teda Božím nepřítelem nechci být. Protože pokud se soustředíš na sebe, Bohu se to nelíbí a stávaj se Božím nepřítelem. Možná teďka řekneš, že to není pravda, ale je to pravda, to říká Boží slovo. Že se stáváš Božím nepřítelem, pokud prostě neděláš, co Bůh po tobě chce, tak zůstáváš prostě Božím nepřítelem. Ale já sama jsem se rozhodla, že prostě chci být Božím přítelem, ne nepřítelem. Chci prostě to, co Bůh mě dal, aleluja, svého ducha využívat ve svém životě, aby žila opravdu ten dokonalý Boží plán ve svém životě, protože ty jsi předurčen určitému úkolu. Ty i já. Ale aby si mohl naplnit ten svůj úkol, je to, že musíš dovolit Duchu Svatému, aby tě vedl, protože pokud si to budeš ti dělat sám podle sebe, je mě to líto, ale nikdy to nenaplníš ve svém životě. Dokonce, když spolupracuješ s Duchem Svatým, stáváš se jeho nádobou, on ti ukazuje věci, které jsou správné a které ne. On je Duch pravdy. Když se podíváme do Jana, vlastně 16. kapitoly, podívejme se do Jana, Evangelium Jana, 16. kapitola, aleluja, kdy Ježíš vlastně říká, že když odejde, že jim to prospěje víc, než kdyby zůstal, že kdyby neodešel, že by jim neposlal někoho, kdo bude pro něho, pro ně, který je uvede do veškeré pravdy. Můžeme si to přečíst, Jan 16. kapitola, od 6. verše. Ale, že jsem k vám tak mluvil, zárnutek naplnil vaše srdce. Říkám vám však pravdu, prospěje vám, abych odešel, když nepovědu, přímo se k vám nepřijde. Vidíš? Takže Ježíš sám řekl svým učedníkům, prospěje vám víc, když odejdu. Protože kdybych neodešel, nepošlu vám přímluvce. Haleluja. Takže vám to prostě, abych odešel, když nepodejdu, přímluvce k vám nepřijde. Kdo to je ten přímluvce? Přímluvce je Duch Svatý. Protože Duch Svatý se přímlouvá, haleluja, podle svaté vůle. Takže podle dokonalé Boží vůle se přímlouvá Duch Svatý, protože my ani nevíme, jak se máme přímlouvat. Ale je to Duch Svatý, který nám pomáhá se přímlouvat podle Boží dokonalé vůli. Haleluja. Takže podíváme se do 8. verše, jsme v tom Janově, 16. kapitola 8. verš. On přijde a ukáže světu, v čem je hřích a spravedlnost a soud. Vidíš? Takže on přijde a ukáže, v čem je světu, v čem je hřích, spravedlnost a soud. To znamená, on nám zjevuje pravdu. Duch Svatý mě ukazuje pravdu. Duch Svatý mě uvádí do veškeré pravdy. A já prosím Ducha Svatého, Duchu Svatý, haleluja, ukáž mi pravdu. On mě to ukazuje, jestli je to učení je správné, nebo není, nebo jak jsou na tom prostě lidé. Takže jednou jsem byla sloužit na Slovensku a byla jsem pozvaná do jedné církve, nebudu jmenovat jméno, protože já tady nejsem o to, aby soudila, ani nechci, ale prostě chci vám říct tento příběh, toto svědectví. Přišla jsem do té církve, byla jsem tam pozvaná, bylo hodně lidí. Já vám chci říct, pokud se díváte na to, kolik lidí chodí do církve, už prostě jste někde jinde, než máte být. Protože Bůh nám neřekl, že se máme dívat na to, co máme před očima. Takže pokud se díváš na to, kolik tam chodí lidí, to ještě není znak toho, že je ta církev v pořádku. Nedívej se na to, dívej se na to, jestli opravdu tam je Duch Svatý, jestli jedna Duch Svatý. Na to se dívej a ptej se Ducha Svatého. To neznamená, když lidé se prostě schází dva nebo tři, že to není Bůh, že tam nejedná Duch Svatý, to není pravda. Pokud vím ze svědectví, tak John Wesley a jeho bratr a ještě jejich přítel, oni se modlili, byli tři a přišlo probuzení. Nakonec Bůh si použil Johna Wesleyho, ne se jeho metodistickou církev, ale jednoho člověka, dva, tři, který se
se prostě modlili a přišlo probuzení do metodistické církve. A můžete říct, oni začali.